Ahoj, vítám vás u dalšího dílu výroby domácí kosmetiky. Dneska jsem si pro vás připravila výrobu sprchového gelu. Zase půjde o jednoduchou věc, doufám, že si to užijete. A já už jsem si tady zase pro vás připravila hotový nálev. Tentokrát ten sprchový šampon bude růžový, bude opravdu z růže. Ten nálev je skutečně má tu barvu, kterou má mít, pokud použijete do nálevu rudý růže. Já jsem tam použila jenom jeden květ, protože jinak používám damaškový růže, který si pěstuju doma na zahradě. Takže nicméně, pokud se udělá silný nálev, tak může mít až takhle krásnou, úplně tmavou červenou barvu. Tak nálevu mám 115 gramů. Do nálevu přisypu zase 1 gram kyseliny citronový. Ta kyselina citronová je tam kvůli okyselení. Se teď budu koukat dolů, protože to měřím. Tak. Nějak mi to tam nechce padat a pak mi tam padne všechno najednou. Tak, ještě trošku. To blíží do finiše. Finišujem. Jupí, jsem se tam měla ten gram rovnou předtím odvážit. Dobrý, tak. Odložím, mám metličku. Opět, všechno, co používám, je předem vydezinfikovaný. Teď jsem se do toho zamotala. Používám vysokoprocentní líh, který spolehlivě spálí všechny brbery. Ta hygiena je strašně důležitá, opět je tam vodní složka. A pokud by se ta hygiena moc nedodržovala, tak by se to mohlo kazit, což je škoda. Tak. Potom si do nálevu přidám aloe, protože se chci rozmazlovat. Tohle je aloe extrakt. Má dávkování 1 až 5%. Já tam použiju 6 gramů. To jo, jsem se trefila úplně, ale úplně přesně. Promíchám. Ten extrakt znamená, je to extrakt 1:10. To znamená, teď, pokud to převedu, tak by se dalo říct, že v tomhle tom je obsaženo 60 ml čistý šťávy z aloe. Jo, to je to 1:10. Takže teď mám udělaný ten základ vodní. Budu do toho opět přidávat, zase kokoglukosid, což je jemný tenzid, který nám zajistí to mytí. Si to vynuluju. Tentokrát ho tam dám 65 gramů. Tak. Konečné množství toho sprchového gelu bude 60, bude 200 ml, tak, 65, a promícháme. Nemusíme nějak moc intenzivně, ono se to rozpustí samozřejmě. Nakonec budeme určitě zase zahušťovat xantanovou gumou. Tak, teď k tomu přidám mandlový tenzid. Mandlový proto, protože se dělá z mandle, z mandlového oleje. On ten mandlový tenzid samozřejmě trošku přebírá ty vlastnosti toho mandlového oleje. Ne všechny, ono se to samozřejmě při tom procesu výroby trošku poničí. Ale nicméně používá se vlastně jako náhrada SLS a SLS, což jsou ty nepopulární teď. Bude ho tam 8. No tam 8 gramů. Což jsou SLS a SLS jsou docela momentálně hodně propíraný tenzidy, které se běžně používají v tělové kosmetice. Myslím mycí i v šamponech, zase promícháme. A jsou poměrně dráždivý, takže samozřejmě se hledá cesta, jak to nahradit. A tyhle ty jemný tenzidy jsou tou cestou, já si myslím, že správnou. Tak. A teď, protože to bude sprchový gel a protože ten sprchový gel bude používat i můj syn a on má rád barvičky, jako všechny děti, tak já mu ho trošičku mu ho přibarvím. Já jsem si tady nachystala, mám takový veliký butely, protože to mám ve vzorcích. Teď mi to nejde otevřít.
Takže tohle to je sercitemika. Je to nejjemněji mletá slída. To mám takový odměrný žičky. Ono to bude totiž krásně perleťový potom. Nemusíte se bát, ono při tomhle množství to fakt nebarví. Myslím tím na těle, jo? To znamená, že určitě nebudete barevní. A tohle to je okrová slída, ona je taková hodně taková přirozená, taková jemňoučká barva. Dám tam toho míň, zase, abych toho se nepřehnala. Tak. Promíchám to. A uvidím, co mi to udělá. A ono díky tomu, že to potom zahustím. Už to krásně vidíte, jak je to takový perleťový, svítivý. Ona možná by se tam ta okrová ani nemusela dávat. Protože ten základ je dost barevný. Ale když už jsem ji tam měla po ruce. Tak, já doufám, že to je vidět. Snad to, jak se to úplně krásně mění, jak to úplně opalizuje. Tak, zase pro jistotu si změřím pH. Opět kvůli konzervaci. Zase to udělám před tím zahuštěním, ono je to lepší. O té důležitosti jsem mluvila minule. Nejenom kvůli tomu, že naše pokožka má ráda trošičku kyselější pH, ale je to hlavně kvůli konzervantům, protože ty konzervanty nám fungují nejlíp při tom nižším pH. Tak a pH mi pěkně leze dolů. A protože mi spadlo pod 5,5, už se mi zastavuje. Tak, já se omlouvám zase, že koukám na ten, že nekoukám na vás, ale koukám na ten display. Super, už se mi... Jo. Takže máme pH 5,2, 5,25. Můžu použít, mám tady Chem Ečko, to funguje při pH nižším než 5,5. Dám tam se 40 kapek. Takže teď budu zase počítat a chvilku na vás nebudu koukat. Tak. Už jsem zpátky. Zašrubuju, zase to odložím, promíchám a budu zahušťovat. Zahušťovat budu zase xantanovou gumou. Tentokrát tý xantanový gumy jsem si tam nachystala víc. Mám tady už předpřipravený 2 gramy. Takhle odložím, vynuluju. A mám tady kokosový olej, on je teplo, takže on je takovej víceméně rozpuštěný. Dám ho 5 gramů. Tak. Proč tam dávám olej? Olej tam dávám zase z jednoho prostého důvodu. Xantanová guma, byť je rozpustná ve vodě, tak pokud se tam takhle dá, tak pokud byste si ji tam dali rovnou, tak ona strašně ráda hrudkovatí, dělá takový pucky a jde docela špatně rozmíchat. Než to, když ji takhle pěkně předem roztýlíte v oleji, tak ona se v něm takzvaně disperguje a když to potom přelíváte, vlastně teď už vlastně nemusím jít uvádět. A když to potom přilíváte vlastně takhle pěkně rozptýlený do toho vodního základu, tak vám to ty pucky prostě neudělá. Tak. Sprchový děl nám pěkně hustne. Já to takhle trošičku si tady pomůžu. Doma samozřejmě nemusíte používat kádinky, ono stačí jakákoliv dezinfikovaná nádobka. Ty kádinky já takhle používám hlavně kvůli videu a když to fotím, protože to hezky vypadá. To nevadí. Ale mě je to průhledný, takže vidíte ten obsah. Tak. Zase nám to trošku zhoustne postupně. Je to daný, já to možná, protože mi tady tentokrát docela zbylo. On ten kokosák je takovej... Tak já se takhle pomůžu, takhle si to v tom neju. Z toho nebojím, protože samozřejmě všechny ty pomůcky, nářadí a nádobí mám vydezinfikovaný, takže to, že si to tady přelívám z jedné kádinky do druhé,
Mě teda opravdu nevadí. Tak. Ono nám to postupně ještě dohoustne. Zase je to daný tím, že ta xantarová guma se nám postupně rozpustí. Pokud se vám bude zdát, že to je málo hustý, můžete tam přidat víc ty xantanové gumy, můžete jít, já nevím, třeba až na ty 3 gramy, ona má dávkování do 2% při použití jakožto zahušťovadla na tvorbu gelu, ale ty gely jsou potom takový nekomfortní, oni jsou takový oslizlý, takový, špatně se to roztírá, prostě senzoricky mě to úplně nevyhovuje, takže tam ty xantanové gumy dávám o něco míň. A to, že to je o fous řidčí, mi prostě nevadí, ale ono to pak ještě dohusne. Jsem tady ale tentokrát fakt zpěla. Nechci se jí mřce. Místo toho kokosáku můžete použít v podstatě jakýkoliv olej, do toho sprcháče je to jedno. Když jsem minule dělala vlasy, vlasový šampon, tak tam používám ten kokosilikon, je to z toho důvodu, že je strašně lehoučkej a že mi nezatěžuje vlasy. Někdo ale potřebuje trošičku výživnější věci, tak samozřejmě může i ty oleje dát trošku jiný. Tak. Už tam snad skoro nic moc nezbylo. Tak. Promícháme. Konzervant jsme tam dali. Teď už zbývá jenom vůně. Já tady mám zase pipetě nachystanou. Tentokrát tam mám pomeranč, esenciální olej. Můžeme promíchat? Zase. Škoda, že to necítíte. To je jediná nevýhoda videa, že to pořád ještě neumí přenášet tu vůni k tomu, kdo se na to video dívá. Tak. A sprchový gel máme hotový. Já nevím, jestli je fakt vidět, že to jemně opalizuje, že to je takový barevný. Takový jemně se to třpití. Nevím se úplně, nejsem si jistá, jestli to vidíte nebo nevidíte. Já to uvidím, až se na to potom podívám taky z druhé strany. Už to pomaloučko opravdu dohosne. Vypadá to, ta barva, jestli si pamatujete tu jahodovou dřeň, to je úplně přesná. Akorát to samozřejmě po té hodě nevím. Máme hotovo. Teď už zbývá zase jenom přelít do lahvičky s dávkovačem. Dát tam etiketu, označit datum výroby. Ten sprcháč by se měl spotřebovat opět do 3 měsíců ode dne, kdy ho vyrobíte. A určitě vám nahradí všechny zase kupované komerční sprcháče, který právě většinou obsahují to SLS a SLS, který není úplně ideální, hlavně pro dětskou citlivou pokožku. Můžete to dát někomu i jako dárek, když to hezky zabalíte, hezky, dáte hezkou etiketu, bude to vypadat strašně hezky. To by bylo všechno. Já moc krát děkuji za pozornost. Doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že už bylo kratší než to minulý. A pokud se vám moje videa líbí a moje tvorba domácí kosmetiky, tak určitě sdílejte, lajkujte a dejte to všem vědět, že se můžou podívat na moje úžasné návody. Doufám, že úžasný. Dej na to se pochválit. A určitě recept najdete zase na mém blogu www.mishabeauty.org. Tam těch receptů a návodů je daleko, daleko víc, ale těch videí tam moc není. Takže mějte se krásně, já děkuju a zase u příštího videa. Ahoj. Čau.